Filmový kroužek nepatří do rezavé bečky. Nepatří do rezavé bečky. Nepatří do rezavé bečky. Eliška. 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 Viktor. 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 Josef. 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 Filmák nepatří ani do plevela. Ani do rumiště. I see you. Samuel. Ondra. Zas do toho kecal. Joška. Peťa. Jarda. Marek. Tony. Letek. Martin. Vlko ze šobě nepatří ani do znělých jablíček. Filip. Franta. Albert. Lucka. Dominik. Sandra. Michal. Jakub. John C.